Hello guys, how are you? I hope you're fine. Welcome to the new online English lesson. Today we are going to learn how to make past simple with irregular verbs. Takže ještě jednou dobrý den, já vás zdravím. My se dneska podíváme, jak vytváříme minulý čas u slovesa nepravda. Okay? First, what do you remember about the past simple with regular verbs? Co si pamatujete o tvoření minulého času se slovesy pravidelně? For example, how do we make past simple sometimes with a verb play? To třeba sloveso play. Jak ho použijeme ve větě v minulém čase? Přidáme koncovku eda. Great. Takže když chceme říct, že jsme včera hráli tenis, we just say we played tennis or we played basketball. Jednoduše přidáme eda. A to ve všech tvarech, ve všech osobách. I played tennis, you played tennis, they played tennis. That's easy, isn't it? S těmi slovesy pravidelnými je to tedy velice jednoduché. Přidáme koncovku ed, tím vytvoříme minulost. U sloves nepravidelných už to tak jednoduché není. Tam se koncovka ed nepřidává. Jak zjistíme tvar pro minulý čas u sloves nepravidelných? Buď ho najdeme ve slovníku, nebo použijeme tabulku nepravidelných sloves. Ta tabulka vypadá nějak takto. To jsou základní nepravidelná slovesa. Těch nepravidelných sloves je celkem asi 300. Nebojte se, my se jich nebudeme učit tolik, my se seznámíme s těmi základními. Nejprve se podíváme na to, jak ta tabulka vypadá, aby jsme s ní uměli pracovat. V té tabulce jsou buď 3 nebo 4 sloupečky. Pokud jsou tam 4, je tam i český překlad. Pokud jsou tam 3 sloupečky, ten první sloupeček je většinou infinity, to znamená ten základní tvar slovesa. Takhle to sloveso najdeme ve slovníku. Ten druhý sloupeček je past simple, to znamená ten druhý sloupeček, druhý, používáme, když chceme vytvořit právě minulý čas, to jsou to, co se teď učíme. A ten třetí sloupeček, ten používám, to je past participle, a ten používáme v případě například předpřítomného času. Když vy se budete učit nepravidelná slovesa, tak už se je učte rovnou celé, to znamená najednou všechny tři tvary. Protože i když jsme ještě teď třeba nedělali předpřítomný čas, tak příští rok ho dělat budeme a vy byste se to potom museli učit znova, když už se to můžete naučit teď rovno. Takže při učení nepravidelných sloves naučit se všechny tři tvary. Infinitive, past simple i past participle. Okay? My se dneska ukážeme první 10 základních nepravidelných sloves. Já vám je budu říkat a prosím, opakujte to po mně, protože u těch sloves je důležitá také výslovnost. Spousta lidí je špatně vyslovuje, takže se na to podíváme. Já vám je budu říkat, vy budete opakovat, tak se je naučíte. OK? So let's start. The first verb. Do you know the meaning of this picture in English? Break. Perfect. Break, broke, broken. And you? Break, broke, broken. One more time. Good job. For example, he broke the window. On rozbil okno. He broke the window. Okay? Okay, the next verb. What is it? Buy. Great. Buy, board, bought. And you? Buy, board, bought. One more time. Great. Good job. Buy, board, bought. She bought new shoes, for example. Včera si koupila nové boty. Okay? The next picture, what verb is in this picture? It's come. Přijít, okay? Come, came, come. And you? Come, came, come. One more time. Great, good job. Come, came, come. For example, he came home late yesterday. Okay? The next verb, do, dělat. Do, did, done. Can you repeat that? Do, did, done. Great, good job. For example, you did your homework yesterday. Okay? The next verb. Have, mít, něco vlastnit. Have, had, had. Have, had, had. Perfect, you're great. Have, had, had. I had a cat when I was young. Jsem byla mladá, měla jsem kočku. Teď už ji nemám. Okay? The next verb is eat. Great, yeast. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Perfect, good job. For example, I ate pizza yesterday. Okay, the next word, drink, drank.
Drink, drink, drunk. OK, good job. B, něco vypít. For example, I drank coffee yesterday. OK? The next word. What is it? Go. Jít někam. Go, went, gone. Go, went, gone. OK, you're great. Go, went, gone. For example, I went to the school yesterday. OK? The next verb is give. Něco někomu dát. OK? Give, gave, given. Give, gave, given. OK, perfect. You're really good. Give, gave, given. For example, he gave her a flower. OK? Dali květinu. He gave her a flower. And the last verb, make. Vyrábět něco. OK? Make, mate, mate. Make, mate, mate. Good job. Perfect. For example, she made a gift for him. Vyrobila mu dar. OK? So, these are the first 10 irregular verbs. Tohle bylo, nebo tohle je 10 prvních nepravidelných slov, které se naučíte. Doporučuji to opravdu naučit jako básničku a posléze to použít ty jednotlivá slovesa i ve větách. Protože čím více budete používat, tím více je zapamatujete. Nezapomeňte, že pro minulost potřebujeme ten druhý sloupeček. Past simple. Jo? Takže když máme třeba eat, ate, eaten, to ate je to, co se stalo v minulosti. I ate pizza. Včera jsem snědl pizzu. OK? I hope you understand. Já doufám, že jste tomu rozuměli. And I hope to see you soon, guys. Bye bye.